Čaute všichni, mé jméno je Drobný.cz a já vás vítám u videa z Minecraftu a na mod jménem Dungeon Pack, asi tak tady je spawner na zombíky, to jsem nechtěl, takže občas, no normál, takže tady by se měli spawnovat zombíci a vlastně tady máte různý druhý dungeon, tak to vlastně. A tady jsme zrovna na lodi. Takové zajímavý. A tam vidím další loď. Tak ty půjdem taky. A kouknem se, co tam mají. Já jsem se jenom na to díval, já o tom moc nevím. Viděl jsem to, řekl jsem si. Tak to vám ukážeme. To je takový hezký pack mod. Looting a punch. Nebo punch. Já tomu říkám punch. No. A vlastně tady máte třeba podzemní dungeony, tady ty lodě. Pak tam máte, já nevím, ty pyramidy, normální klasik pyramidy. Pak tam máte, já nevím, co tam všechno máte, strašně moc druhý dungeony. No a já to možná budu stříhat a budu vám takhle ukazovat různý dungeony, dungeony. Pardon. A tady by mohl být nějaký dungeon. I když, nevím. Nepíš. Měl jsem si to vypnout. A samý krávy houbový. Houbo krávo, nech to. Jo, a víte, jak vznikly tyhle krávy? Snědly zkažené houby. Z plísní. A tak na nich vyrostly další. Klasika. Tak tady asi žádný nenajdu, takže já to stříhnu, dokud nenajdu nějaký jiný. Tak dobře, tak já jsem našel další. Ten je pod vodou. Napůl ve vodě a napůl to. A je z obsidiánu celý. Tam nevím, co mě čeká. Počkat, co to spavne. Pavouky. A to jsou ty podivní pavouci. Že tady to odkopu. A nic moc tady není, jak vidíte. Ale počkat. Tam. Se tam nejvrát. Takže by se měli spavnovat. Měli by se spavnovat. Tak to je jedno. A tady k opodál jsem našel ještě takovou malou lodičku. Je tam. A na ty je jenom jedna truhla, žádný monstra. A co je v té truhle? By mě taky zajímalo. A chleba. Ten tam byl aj minule, když jsem našel tady tu malou lodičku. Dobrý je, že já tady nikde nemůžu najít nějaký ostrovy. Maximálně toto, hej. Jinak nic, prostě nikde nic. To je divný. Tak jo, já to zase jdu stříhnout. Tady je něco pod vodou. Ale nevím to jistě. Čekat. Jestli tady něco je. Jo, je tady dungeon. Ok. To se tam mohli prokopat. Tady to by byl hodně těžký dungeon. Disk tady nějaký. Oběň. Tak tady to by byla sranda bojovat tam. Tak je to zaplavený. Ty vole, to je krásný. A ještě to jde dolů. Ještě. A tady jsou různý spawnery. Tady to by byl hodně zábavný. Ten single player.
Tady k ten nevím, kolik má ještě pater, ale aspoň tak 3 by jsem typnul. Blazové! Ty vole. Enchantic table. A tady máte na lektvary. Tak tady byste si mohli ubydlet a udělat si tady k nějakou enchant farmu. Protože tady to je nádherný. S tím by byla hodně velká sranda. A ještě v tom v multiplayeru. Určitě tenhle mod doporučuji jako do multiplayeru, protože jestli by to šlo teda. Protože s kámošima byste si určitě zahráli, užili byste si srandu. S zabíjením zombíků. Probojovávání se těma tohle divnýma dungeonama. A vším možným. Tohle je podle mě mod, který si zaslouží větší pozornost, než kterou měl doteď. Určitě do popisku videa dám ke stažení věc. Odkaz. To je ale pěkný dungeon. Pěkný dungeon. Já se pokusím najít ještě nějaký jiný. Tam jsem byl. Tak já jdu zpátky. A zase následuje krátký střih. Takže jo, já jsem přeletěl celý moře a šel narazil na poušť. A docela se to seká. Snad to nevadí. Tak tady máme druhou. Nic moc v ní. A tady spawner na zombíky a tohle, která je prázdná. Takže takový hradní pouštní hrádek. A teďka jsem řekl úplnou blbost, což nevadí. Tam vidím, to je studna od té pyramidy, ne? Možná. No nic tam není. Takže jo, já se dokoupnu ještě po jiných dungeonech. A asi už končím tenhle díl. Tak jo, dungeony, objevte se. Hello, dungeony. Tak to zase bude dlouhý. To dlouhý hledání. Tak jo, tak čaute. Prozatím. Tak jo, jsem u nějakého sněžného biomu a tady jsem našel nějakou budovu, tak se do ní jdeme kouknout. Je tady nějaký vchod. No, se tam budu muset prokopat. Bude se tam asi muset prokopat. Co to bylo? Ty vogo. A to je v truhle. Tak tady jsou pasti, takže na ty pozor. A docela dost spavnerů na zombíky. Takže to ujde jako. Ještě něco tady ke nějaký dungeon. Ještě poslední vám ukážu. Vážně jako už poslední. Takže už mě nezbývá moc času. A no, to je jedno. Takže jo, rychle na nějaký dungeon. A tam ukončím díl. Yes. Už tam mám v plánu. Takže jo, zase krátký střih. A tak vidím nějakou budovu, tam to vypadá jako nějaká fortreska. Ty vole. To je nádhera. Tahle mod je vážně úžasný. Akorát to nemusí být na vodě. Chce se dokouknout. Tady je truhla. A jeden iron in ignote. Nevím, jak se to čte. Ej! Takže tady to je normální vylepšená vesnice. Jak vidím. Což se určitě hodí. No. Tolik iron golemů tady. Tak tady to je hodně dobře chráněná vesnice.
obranný pole. Tak tady se můžete ubydlet a na chvíli a pak můžete vyrazit na další dungeony. Tady to není nějaký nebezpečný dungeon. Ale je to spíš takový, kde se můžete odpočinout a obchodovat, hlavně obchodovat s těma s vesničanama. Takže tady máte kováře. Takový jediná taková železná na vesničce. Tak jak jsem říkal, tenhle mod je úplně úžasný a vážně doporučuju, hlavně do multiplayeru s kámošima, jestli to teda vážně půjde. Ale wow, nevycházím z údivu. Tak jo, tak čaute.